Čusec. Doufám, že se mi teď znovu to nahrávání nevypne, protože už to točím asi na 4x. Když mě nezlobí baterka na tom GoPro, že ji nabiju a pak mi to třeba někdy ukáže po nabití a zapnutí 0%, tak mě to zlobí v tom, že mě to v půlce rozhovoru vždycky stopne nahrávání a nic se neděje. Kartou to není, baterka je nová. Takže fakt nevím. Tak máme úterý, čeká nás další generální kontrola drifťáka. Máme před sebou Gymkhanu v Panenčáku, která bude v pátek a v sobotu, kam bych vás chtěl pozvat. Je to součástí Tuning srazu a akce Car Wars. Určitě, kdo bude chtít svíst, tak pokud možno přijďte už v pátek, třeba na večer, buďte tam přes noc, vždycky v pátek svezu těch lidí nejvíc, jelikož mám nejvíc pneumatik a v sobotu už mám deficit, jako na každém závodě. Takže přijďte, co se týče nějaký ceny drift taxi, tak to jedu ve smyslu, co dáš. Takže co dáte, to dáte, kdo nemá a prostě chce svíst, tak ho svezu. Je mi to jedno, stejně tu trať tak jako tak pojedu a budu trénovat, a když už ty pneumatiky mít nebudu, tak stejně jezdit nebudu. Takže je mi to jedno, dělám to pro vás. Takže tolik k tomu, takže tenhle víkend panenský týnec Car Wars. Určitě najdete spoustu informací na Facebooku, všude možně. Takže tolik k tomu a mě teď čeká obejít nějak celý auto, zkontrolovat všechno. Máme z toho burnoutu asi uvařenou brzdovku, takže to bude potřeba vyměnit, odvzdušnit znovu. Mám tady připravený. Mám tady brzdovku nějakou trošku lepší. A mám tady opět znovu nový brzdový destičky dozadu. Ne, teď to neotevřu, prostě obyčejný destičky. Jedny z těch levnějších, žádný extra, nemá to cenu dozadu. Takže to potřebuji udělat, zkontrolovat ty kotouče, že ty destičky jsou rozteklý a rozmazaný po tom kotouči, takže nevím, co s nějak kotoučema. Jestli to jenom nějak zabrousím šmerglem, nebo to odvezu ještě soustružníkovi, aby se mi na to mrknul a stáhnul mi je případně. Takže to je tolik k tomu. Něco mi tam hučí zezadu, tak to potřebuji zkontrolovat. A už dlouhou dobu se mi tady válejí tyhle ty věci. Nevím, jestli to někdo uhodne, ale jsou to takovýhle mřížky. Mřížky na kapotu, který bych tam chtěl někam zadělat, ještě nevím jak teda. Nejvíc by se mi to líbilo takhle tady. Je tady takový prolis, takhle jde dolů a takhle je hrana, takže to hodí třeba podél té hrany. Aby mi to trošku větralo z té kapoty. Protože se tam fakt drží nehorázný teplo. Ale teď tady koukám, že se mi tam asi nevejdou. Vešly by se až tady za ten prolis. A to už je na prd. Počkej, tady jde sem. Jo. No, jako půjde to, ale chtěl bych tady řezat do toho prolisu do ty výstuhy té kapoty, což se mi úplně jako nechce. A je potřeba se s tím trošku vyhrát, aby
aby to tam sedlo teda. Je to na vyříznutí tadyhle tý vnější díry. A jenom to tam položit do toho. Myslím si, že to bude úplně nějaká opičárna. Nebude to tak hrozný. Ale bude to plnit aspoň nějakou funkci. No, takže tolik k tomu, to bych tam chtěl hodit. Tady byl nějaký problém na kole. Kdy se mi úplně zamáčklo předtím kolo, takhle mi to vyboulilo blatník. On je tady ohnutý, on ještě drží. To je takhle nastavitelný, to je normální. Takže nějakým způsobem se mi posunulo kolo, myslím si, že tam vyskakuje možná z toho silem bloku. Na to se potřebuji taky prostě podívat a prostě celý to auto nějakým způsobem zkontrolovat a točím to z toho důvodu, i když to možná pro spoustu lidí není zajímavý, ale pro spoustu lidí si myslím, že to zajímavý je. Točím to z toho důvodu, aby to mělo nějakou posloupnost, ty naše úpravy a opravy, abych to měl prostě někdy natočený a zkompletovaný, když vím, že to spoustu lidí třeba nezajímá, chtěli by jiný formát těch videí, tak furt se ale najdou lidi, kteří na to koukají rádi a sledujou to. Tady máme pneumatiky na závod panenčáku. Nemůžeme si dovolit to nějakým způsobem prohrát, jako minule jsem skončil na 7. místě, i když to byl dobrý, ale prostě jsem nezaparkoval. Už si nemůžu teď dovolit kvůli bodu, rád bych se na konci roku nějak umístil pěkně, takže se budu snažit, co to půjde. Takže já jdu teď rozebrat ty brzdy a kouknout se, o co tam jde. To tam asi nebude úplně vidět, jo, ale tenhle nános není res, ale ta destička. Celý to tady jako trošičku zahořelo. Aha. Oni nám schořeli i gumičky. Myčky na pístku. Tak to je blbý. Tak mám to tady sundaný, aspoň ten třmen. Jakož jsem si měřil průměr pístku, protože jsou tři druhy. Jelikož nám schořela, jestli je to vidět. Tadyhle ta krycí manžeta, jako on ten pístek zatím funguje, dokud se do něj nedostane vlhkost. Tak on fungovat bude, ale nefungoval by dlouho. A na druhé straně je to úplně stejný, tam je to ještě horší, tady to hořelo víc, tady se to hasilo hasičákem. Takže tady to dostalo ty brzdy pěkně na prdel. Já nemůžu zatím sehnat ani opravnou sadu, ani třmen. Tak uvidíme, teď jsem obolal ještě pár autodílů, tak snad mi to ještě seženou, jelikož já tady na zvedáku. S tím nemůžu brzdit moc dlouho, mám dost práce, myslel jsem, že to jenom poskontroluju, vyměním destičky a pojede se dál, ale budu ty třmeny muset sundat a rozebrat, takže já se ještě vozvu. Snad tu správnou opravnou sadu, nemám to moc rád, ty opravné sady, blbě se mi to tam montuje, dává, ale třmeny zrepasovaný
nejsou skladem a z vrkáče brát nebudu, že to bude ještě horší dost možná, to bylo třeba zajímavý. No takovou jako úplně zajímavou konzistenci. Že si z toho můžete třeba, nevím, uvalet kuličku a udělat sněhuláka třeba. Tak, tady máme povolenou polosu úplně, to je nekonečný problém, kde budu dávat ty šrouby na lepidlo, že bychom to pak zase na závodech v rychlosti nepovolili asi, ale chce to víc kontrolovat. A tady na tom předku mi tady nějakým způsobem povil silen blok, takže já to budu muset nějak na konci toho ramene zabezpečit, aby to nemohlo výjíždět. A co jsem měl ještě problém, tak furt mi v jednom místě lehce škrtá to řízení o ty svody. Ale jsou to takový jako drobnosti jenom. Jenom takový drobnosti, takže to jenom všechno projít, překontrolovat. A to, takže já si teď dotáhnu tu bolosu, projdu si všechny ty šrouby a pak se vám asi ozvu, až mi dojde ta sada na repas. Tak zatím. Hoši, tyhle, já prostě nebudu mít nikdy asi pokoj. Já si v klidu objednal sadíčku na brzdy. Že si udělám brzdy, dotáhnu pár šroubků a bude to hotový. A pak koukám a náprava je takhle. A já furt, proč to auto tak strašně plave? Tak se kouknu. Já už mám teda vyndaný div, abych se na to podíval blíž. Pak kouknu. A takhle krásně se roztrhla náprava a praskla. Praskla až po celém tady tom píčusu. Tohle je silen blok, který takhle vytáhnu ven ten střed. Silen blok minus. A i to je vyčochtaný, vytržený v té kastli. Takhle krásně mi to prasklo. Takhle dopad šroub, co to drží, protože to tam samozřejmě vaklalo a plavalo celá ta náprava. Takže všechny, ano, všechny ty silen bloky jsou utržený a urvaný. Takže konečně víme, proč to auto je takový neovladatelný furt. Že to třeba možná těma rukama nebude, ale byla vytržená náprava a pravděpodobně je to důsledek. Samozřejmě to auto, ta náprava a ta klec nebyla stavěná na 8 válec s turbem, ani když to bylo nový, ale myslím si, že to všechno je důsledek té rány z toho bigu, jo? Že se to tam urvalo a prasklo to. Samozřejmě teď tím ježděním v Hradci to tomu jenom nepomohlo, já jsem si to vůbec nevšiml, když jsem to kontroloval. Takže úterý odpoledne, já nemám klec, nemám silen bloky, musím to celý vyndat ven, nemám nic. Takže já vůbec nevím, co s tím teď budu dělat. Nejde až tak o ty peníze, že zase až tak drahý to nebude, ale už mě to fakt jako nervuje furt se v tom hrabat. Ale udělám zase pro to maximum, teda abych na tom startu stál, tak to byl jenom takový jako poznatek navíc, že to není jako úplně jednoduchý. Tak já se zase ozvu, až budu vědět něco víc. Tak zatím. Můj pláč přešel ve vztek a můj vztek už přešel ve smích. Mě taky nic jiného nezbývá. Buď to dám dohromady, nebo to můžu odstavit a nejezdit s tím, a jakož závodit chci, takže to stejně po každý jdu a opravím. Abych mohl jezdit za výhru minerálku ideálně. Ale nevadí. Mám to tady sundaný.
Já nevím, co jsem točil naposled, ale tady máme nápravičku pěkně. V krásném stavu. Ježiš. Tak. Tak, tady nám krásně rupla. Takhle to vypadá, takhle by to mělo vypadat. Tak. Ježiš, co mi tam teď skáče na té kamery. Takže tady nám to prasklo, takhle kolem dokola, až sem dopředu nám to prasklo. A i tady ze spoda nám to prasklo. Silenblok jde vyndat prstem. Jeden. Druhej. No, tenhle ještě něco dá. Tenhle by ještě taky něco dal. Tyhle ty dva zadní jsou KO. Tak, tady se nejde nic vidět. My už jsme vystužovali tu kastli, to je vidět v nějakých starých videích, si myslím. Takže tohle uchycení je v pořádku, tohle uchycení je v pořádku, tohle uchycení je v pořádku, jenom je potřeba dotáhnout, že bylo povolený. A tohle poslední uchycení je v háji. To se vytrhlo. Jak chodila shaderem a tady byla úplně povolená a nic jí nedrželo, tak dostával záběr tamhle z ten roh. Takže tamhle se to utrhlo. Takže to máme k tomu. Takže sakum prásk to máme. Zadní klec teda. Volal jsem 20 rakáčů, nikde není. Zase jsem si, že na 36 snad není problém nic sehnat, ale tu klec buď nemá, anebo je úplně schnilá. Takže skóre je klec. Je potřeba koupit 4 nový silen bloky, nejlíp už samozřejmě polyuretán. Já jsem ho tam nedával, protože když jsme to vystužovali a dělali, tak to byla 3-2-5. Já se nepočítal s tím, že bych do budoucna nějakou takovouhle kravinu dělal samozřejmě. Od té doby se na to nešáhlo, takže už na to má právo. Dostala kotel jeden na 3/4 sezóny. Takže je potřeba koupit 4 polyuretany. Strongflex nekupuju, nemám s tím dobrý zkušenosti, kupuju jenom Powerflex fialovej. A jeden ten siláč stojí bez slevy nějakých 1100 nebo 1000 korun, jsou tam 4. Že to je nějaký 4000 dvojku. O, litr 1500 tu klec, je potřeba koupit oba zadní třmeny. A co ještě potřebuji? Potřebuji sehnat šrouby do té kastle, že jeden je ohnutý. A nic, to je asi všechno, už je parádička. Jo, ty destičky brzdový, já ty už mám koupený. Takže tolik k tomu, já sháním, kde se dá. Doufám, že to zítra někde poseženu, že dneska už zavříno, nikdo nic posílat nechtěl. Myslím si, že když to seženu zítra, tak mi to třeba zítra někdo odešle a já budu doufat, že mi to ve čtvrtek dorazí. Opět. Ve čtvrtek to snad složím bez komplikací a v pátek ráno bych vyrazil na geometrii a opět bych vyrazil zase na závody. Ale jak to tak vidím, tak to budu ještě v pátek ráno doskládávat. Přes noc. Ale co se dá dělat, ještě je čas, není to úplně zabitý, není to úplně jako, že by to bylo masakr, ale chtěl jsem, nebo měl jsem v plánu tenhle týden už taky dělat něco na dílně, furt odsouvám lidi, co mě sledujete, jezdíte ke mně na servis, tak to vidíte prostě, nikdo to za mě neudělá, musím to udělat já a pak se mi tady brzdí práce a samozřejmě se mi brzdí kšefty, takže to není ani pak z čeho úplně financovat. A nebudem brečet, já se ozvu, až bude nějaký update, až budu mít nějaký novinky. Tak zatím. Tak, teď takhle pěkně se nám to otvírá tady. Tady to popraskalo znovu. Jsem odkryl ten plech. Takže
Já to tady pod tím provazím, co půjde. Potom to přiklopím zpátky, ovářím to dokola znovu a pořádně. A provrtal jsem si ten plíšek, že ho ještě naboduju, aby byl spojený ve víc, nejenom na kraji, ale ve víc místech tady uprostřed. Víc se tím myšle nebudu, nechci to tady celý vyřezávat, musela by se vyndovat nádrž, to znamená rozkopat celý zadek, abych tam vyndal ty čerpadla, vyndal tam ten catch tank. Takhle už to bude muset dojet sezónu a pak se uvidí, co s tím. Jinak zbytek těch míst je dobrý, takže to není jenom, že by to bylo v jednom místě tady teď namáhaný, takže by to mohlo v klidu vydržet. Tak uvidíme. Tak já jsem to zavařil pod tím plíškem, což vlastně je ten původní plech, ten plíšek, co tam takhle trčel, tak byla naše výstuha. Urvalo se to ze spoda teda, což je teda originální původní kasle, ta je popraskaná. Nechtěl jsem to teď vyřezávat, takže tu jsem vyvařil ty praskliny. Odkryl jsem si teda ten náš plíšek, že z části ještě drží, a ten plíšek jsem si rozvrtal na víc místech, abych ho ještě pak provařil jakoby nejenom kolem dokola, ale i ze spoda ty díry, aby to bylo spolu ta kasle provařená s tím plíškem s tou výstuhou. Jo, mám tady srovnaný ten štěft, co kouká z kastle. Mám to tady teď připravený, že to tady oboduju kolem dokola. A pak to tady mám takhle různě rozvrtaný, že tam ještě hodím různý body. Tak já jdu zase vařit. Takže hoši, máme to zavařený. Je to zatřený tady karsářským tmelem. Drží to jak přibitý. Držíte tam zašroubovaný, takže budem doufat, že to bude držet. A tady máme to nejhlavnější. Tohle je slam block vyrysovaný, to je odsud ten malej, ten už mám strong flex, takže ten jsem nekupoval. Tady máme jednu sadu slam bloků. Nejsou čtyři, jsou to půlky takhle k sobě. Jeden jdou sem, tyhle jsou o pár milimetrů větší než tyhle ty přední, zadní. Jinak jsou na oko asi úplně identický. Tak. A tady máme nápravu. Je převařená. Má zkontrolovaný všechny sváry. Je fakt pěkně udělaná. Fakt jako krásně. Vylisovaný silem bloky všechny. A je úplně v novém komaxitu. Takže nejlíp, jak jsem mohl sehnat. Fakt je moc pěkná. Proti týhle hnusný schnilý. Takže já tam jdu nalisovat ty silem bloky, jdu je tam narvat a půjdeme to pomalu skládat. Tak, takhle to vypadá nalisovaný. Jsme tady se dohadovali, jak to má být ty silem bloky. Podle těch návodů. Ono to je trošku teď jinak. On má být na tom jednom ze zhora podložka. No nevadí, takhle to vypadá osazený. Máme zadní nápravu v polyurethanu. Není tam nahodit. Jo, a ještě abych nezapomněl, tak už nám tady visí na obě dvě strany úplně nový třmeny. Nesehnal jsem repas sadu. Takhle narychlo a nakonec mi tady jedny autodíly sehnali třmeny. Takže děkuju Autostyl Písek, že mi je takhle narychlo sehnali. With the
Tak borci, máme složenou nápravu, máme složený brzdy vzadu. Teď to nás čeká je výměna brzdovky. Ježišmarja. Já jsem sem nedal tu pojistku po hradci. Dobrý. Tak, brzdovku. Nějakou racing, co by měla vydržet větší teploty. Tak uvidíme. Jsem se dát do odsávání a do odzdušňování. Ale šlápnu třikrát a drž. Zase. Šlápnu třikrát a drž. Tak, auto je složený kompletně, autě už jsou kola, náprava, všechno je dotáhlý. Brzdiče nový, brzdy ozdušněný, auto snad brzdí, no aspoň takhle na zvedáku, co jsme zkoušeli. Pak to vyzkouším na kolech. Kapaliny, všechno je zkontrolovaný, tamhle mi ještě vykapává separátor voleje nebo catch tank. To se mi neustále plní, že mám špatně udělaný odvětrávání, hrozně to nafukuje ten motor, ale to nevadí, po každém závodě to stačí vylejt. A teď tady dumáme nad tady těma výdechama. A ty výdechy potřebuju nutně. No teda na té kameře to vypadá jak pěst na oko, ale naživo. Ideálně tady. Prostřed, ale tam nepůjdou dát kvůli výstuhám, který nechci řezat, protože by se mi ta kapota pak prohybala. Takže asi dám sem. No to teď vypadá divně, ale tam ještě nejsou zapuštěný, ale až tam budou zapuštěný, tak by to nemuselo být úplně strašný. Tak uvidíme, jdem na to. Jako kapotu jsem ještě pilníkem nebral nikdy. No a když si dáte práci a nebudete nikam spěchat, tak vám to pěkně takhle zapadne, že to bude sedět. Takhle pěkně to sedí.
Tak co se týče montáže, tak mám to rovný, no. Jde to. Jde to. Co se týče montáže, tak buď přinejtovat, což já nechci, ale mám tady, nebo přišla s tím z Číny obou stránka. Takže já to zkusím pořádně odmastit a vzít to obou stránkou, myslím si, že to bude držet, ta obou stránka drží i na tom. Lišta na kufr, když se dává, nebo tohle lepí na předek, tak nám to drží, takže myslím, že nebude problém. Tak já už tu druhou stranu teď natáčet nebudu a jdu na to. O, je to, máme tam dvě díry. Je to pěkně zabroušený. Hrany jsou zatřený barvou. Už tady mám červenou. Takže teď tady hodím jenom tu obou stránku, odmastím to. Připlácnu to tam a máme finito. Umyju celý auto, je špinavý a jsme připraveni na závody. Pozvánku už nějakou jsem dělal hned na začátku, to jsem ještě nevěděl, kolik práce mě čeká. Takže víte co a jak, kam o víkendu zajet se na tohoto podívat, snad se to asi nerozsype. A uvidíme se v panenčáku. Tak čus.